vážení cestující, osobní vlak číslo 4973 Rybí S3 společnosti České dráhy ze směru Pořib přijde prvnímu nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Židlochovice, pravidelný odjezd 16 hodin 40 minut. Rychlík číslo 813 Morava Rybí R13 společnosti České dráhy ve směru Břeclav, pravidelný odjezd 16 hodin 36 minut, odjede od druhého nástupiště z první koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Ze stanoviště odjede autobus náhradní dopravy svoje číslo 604 412 Linka S, Linky XS 41 společnosti České dráhy ve směru Moravské Bránice, pravidelný odjezd 16 hodin 40 minut. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Spěšný vlak číslo 1770 Linky R56 společnosti České dráhy ze směru Staré město Uherského Hradiště, pravidelný příjezd 16 hodin 33 minuty, přijde prvnímu nástupišti na koleji 701 sektor D, E. Mezistátní vlak Railjet číslo 78 Indomona Linky X3 společnosti České dráhy ze směru Graz Hauptbahnhof přijde ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha u nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 39 minut. Ladies and gentlemen, the international railjet train number 78 Indobona line EX3 of the company České dráhy from Graz Hauptbahnhof is approaching platform 2, track number 2. The train goes on to Praha Hlavní nádraží. Scheduled departure at 4:39 p.m. Ze stanoviště odjede autobus náhradní dopravy svoje číslo 4412 Linka K, Linky XS 41 společnosti České dráhy ve směru Miroslav. Pravidelný odjezd 16 hodin 52 minuty. Vážení cestující, rychlík číslo 906 Bouzov, linky R12 společnosti České dráhy ze směru Šumperk, pravidelný příjezd 16 hodin 43 minuty, přijede ke třetímu nástupišti na čtvrtou kolej. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 871 Svitava Rinky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov. Pravidelný příjezd 16 hodin 49 minut. Bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Přestupujte do rychlíku číslo 862 Svitava Rinky R19 společnosti České dráhy směr Praha Hlavní nádraží, který odjede od třetího nástupiště ze šesté koleje. Ze stanoviště odjede autobus náhradní dopravy svoje číslo 14430 Rinky XS 41 společnosti České dráhy ve směru Moravský Krumlov, pravidelný odjezd 16 hodin 48 minut. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Osobní vlak číslo 4726 Rinky S2 společnosti České dráhy ve směru Bratovice odjede od čtvrtého nástupiště z osmé koleje. Pravidelný odjezd 17 hodin 0 minut. Vážení cestující, rychlík číslo
číslo 862 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ve směru Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 43 minuty. Odjezd od třetího nástupiště ze šesté koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, ze stanoviště odjede autobus náhradní dopravy svoje číslo 4412 linka K, linky XS 41 společnosti České dráhy ve směru Miroslav. Pravidelný odjezd 16 hodin 52 minuty. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4729 linky S2 společnosti České dráhy ze směru Platovice přijede ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Přenovice horní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 6 minut. Osobní vlak číslo 4726 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Platovice. Pravidelný odjezd 17 hodin 0 minut. Odjezd od čtvrtého nástupiště z osmé koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti přijedou autobusy náhradní dopravy svoje číslo 4413 linka K, linky XS 41 společnosti České dráhy ze směru Miroslav. Pravidelný příjezd 17 hodin 7 minut. Rychlík číslo 913 Bouzov. Linky R12 společnosti České dráhy ve směru Prostějov hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Bludov a Šumperk odjede od třetího nástupiště ze čtvrté koleje. Pravidelný odjezd 17 hodin 18 minut. Rychlík číslo 1120 linky R8 společnosti RegioJet ze směru Bohumín přijede ke třetímu nástupišti na šestou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno Královo pole. Pravidelný odjezd 17 hodin 3 minuty. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti přijedou autobusy náhradní dopravy svoje číslo 14427 linka I. Linky XS 41 společnosti České dráhy ze směru Moravský Krumlov. Pravidelný příjezd 17 hodin 8 minut. Vážení cestující, spoždění rychlí číslo 871 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov. Pravidelný příjezd 16 hodin 49 minut přijede ke druhému nástupišti na první kolej. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti přijedou autobusy náhradní dopravy svoje číslo 604413 linka S, linky XS 41 společnosti České dráhy ze směru Moravské Bránice. Pravidelný příjezd 17 hodin 16 minut. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti přijedou autobusy náhradní dopravy svoje číslo 4843 linka A, linky S4 společnosti České dráhy ze směru Překupič. Pravidelný příjezd 17 hodin 17 minut. Vážení cestující, mezistátní vlak RJ číslo 1050 společnosti RegioJet ze směru Bratislava hlavná stanice.
stanica přijde ke druhému nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Práhavým nádražím. Pravidelný odjezd 17 hodin 9 minut. Ladies and gentlemen, the international train RJ number 1050 of Regiojet Company from Bratislava Lovnak Stanica is approaching platform 2, track number 2. The train goes on to Praha Hlavní nádraží with scheduled departure at 5:09 p.m. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Railjet číslo 371 Indobona linky X3 společnosti České dráhy ze směru Praha v nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 19 minut, který dále pokračuje ve směru Graz Hauptbahnhof, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu výluky na trati. Train delay announcement. The international railjet train number 371 Indobona line EX3 of the company České dráhy from Praha Hlavní nádraží scheduled departure at 5:21 p.m. going on to Graz Hauptbahnhof is about 15 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train. Spěšný vlak číslo 1773 linky R56 společnosti České dráhy ve směru Meserý nad Oravou, Bunovice a Bojkovice odjede od 3. nástupiště ze 6. koleje. Pravidelný odjezd 17:28. Ze stanoviště odjede autobus náhradní dopravy spoje číslo 504-842 linka CR, linky XS4 společnosti České dráhy ve směru zastávka u Brna, pravidelný odjezd 17:28. Vážení cestující, rychlík číslo 913 Bouzov, linky Airbus společnosti České dráhy ve směru Prostějov hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Červenka, Bludov a Šumperk, pravidelný odjezd 17 hodin 18 minut, odjede od 3. nástupiště ze 4. koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Ze stanoviště odjede autobus náhradní dopravy spoje číslo 652 Rožmberk, linky R11 společnosti České dráhy ve směru Jihlava, Veselí nad Lužnicí a České Budějovice, pravidelný odjezd 17 hodin 31 minutu. Vážení cestující, ze stanoviště odjede autobus náhradní dopravy spoje číslo 652 Rožmberk, linky R11 společnosti České dráhy ve směru Jihlava, Veselí nad Lužnicí a České Budějovice, pravidelný odjezd 17 hodin 31 minut. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Spěšný vlak číslo 1773 linky R56 společnosti České dráhy ve směru Meserý nad Oravou, Bunovice a Bojkovice, pravidelný odjezd 17 hodin 28 minut, odjede od 3. nástupiště ze 6. koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Ostatní vlak číslo 11. 428 linky S2 společnosti České dráhy ve směru Vratovice odjede od 3. nástupiště ze 6. koleje sektor A, B. Pravidelný odjezd 17 hodin 58 minut.
zakázanou, který odjet od druhého nástupiště z druhé koleje. Osobní vlak číslo 11428 Linky S2 společnosti České dráhy ve směru Pratovice odjet od třetího nástupiště ze šesté koleje sektor A, B. Pravidelný odjezd 17:58. Vážení cestující, osobní vlak číslo 4620 Linky S3 společnosti České dráhy ve směru Křižanov až dál nad Sázavou, pravidelný odjezd 17:53, odjezd od druhého nástupiště z druhé koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 1122 Rychlíky R8 společnosti RegioJet ze směru Bohumín přijde ke čtvrtému nástupišti na osmou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno Králové Pole, pravidelný odjezd 18:03. Osobní vlak číslo 4731 Rychlíky S2 společnosti České dráhy ze směru Bratovice. Pravidelný příjezd 17:59 přijede k prvnímu nástupišti na třetí kolej. Rychlík číslo 1127 Rychlíky R8 společnosti RegioJet ve směru Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava Hlavní nádraží a Bohumín odjedeň od druhého nástupiště z první kolej. Pravidelný odjezd 18:02. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti přijedou autobusy náhradní dopravy svoje číslo 4439 Rinka K, RXS 41 společnosti České dráhy ze směru Bohutice, pravidelný příjezd 18:07. Osobní vlak číslo 4123 Rinky S6 společnosti České dráhy ve směru Veselí nad Moravou a Uherské hlediště odjede od třetího nástupiště ze šesté koleje sektor C, E. Pravidelný odjezd 18:15. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti přijedou autobusy náhradní dopravy svoje číslo 4463 Rinky XS 41 společnosti České dráhy ze směru Ivančice. Pravidelný příjezd 18:08. Rychlík číslo 972 Vysočina Rinky R7 společnosti České dráhy ve směru Křižanov. Havíčku Prok a Praha nádraží odjede od třetího nástupiště ze čtvrté koleje. Pravidelný odjezd 18:20. Přestupujte do osobního vlaku číslo 4123 Rinky S6 společnosti České dráhy směr Uherské hlediště, který odjede od třetího nástupiště ze šesté koleje sektor C, E. Rychlík číslo 972 Vysočina Rinky R9 společnosti České dráhy ve směru Křižanov, Havíčků Brod a Praha Hlavní nádraží odjede od třetího nástupiště ze čtvrté koleje. Pravidelný odjezd 18:23. Osobní vlak číslo 4123 Rinky S6 společnosti České dráhy ve směru Veselí nad Moravou a Uherské hlediště, pravidelný odjezd 18:15, odjede od třetího nástupiště ze šesté koleje sektor C, E. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, ze stanoviště odjede autobus náhradní dopravy.
47.30 S2 společnosti České